Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. V areálech řady amerických univerzit pokračují protesty proti způsobu, jakým Izrael vede válku v pásmu Gazy. Prezident Joe Biden odsoudil násilné protesty a projevy rasové nenávisti. Dosud policie podle agentury AP zatkla téměř 2,5 tisíce lidí. Kolumbijská univerzita v centru New Yorku, místo velkých demonstrací na podporu Palestinců i dějiště rázného zásahu policistů. Vymyká se Kolumbie ze série protestů na amerických školách, studuje na ní Barbora Chaloupková z týdeníku Respekt. Dnes je úterý, 7. května. Dobrý den, zdravíme vás do Spojených států. Dobrý den, zdravím do Prahy. Na Kolumbii, na Kolumbijské univerzitě máte zrovna zkouškové. Jak to teď na škole vypadá? No vlastně minulý týden v pondělí skončila řádná výuka a od té doby běží zkoušky, takže vlastně v tomhle ohledu se neděje nic mimořádného. Nicméně uzavřený je celý hlavní kampus, takže veškeré jako doučování a přípravy na závěrečné zkoušky tak se odhrávají online, což je samozřejmě kvalitativně horší a i v reakci na to a samozřejmě na další věci, které se na univerzitě dějí, tak došlo k určitým jako rozvolněním pravidel pro zkoušky. Některé zkoušky se staly dobrovolnými, takže ten závěr semestru jako probíhá v určitém speciálním režimu. Ale pokračuje tedy ten akademický rok bez jakéhokoliv přerušení? Ano, tam vlastně k ničemu nedošlo. Jednak běží ty zkoušky, občas si můžete udělat zkoušky jako z předstihu, takže já mám řadu spolužáků, kteří už mají hotovo a jsou třeba už mimo New York. No pojďme k tomu, co se odehrálo v posledních dnech a týdnech, co obletělo svět. Minulý týden ve čtvrtek v noci do kampusu vaší univerzity nebo univerzity, na které studujete na Manhattanu, vtrhli policejní těžkooděnci, kteří rozháněli a zatýkali protestující studenty. Jak dramatická situace to v ten den nebo v tu noc byla? Ani nepřišli poprvé, byl to vlastně druhý policejní zásah v rozmezí necelých 2 týdnů, ale tenhle ten byl dramatičtější. Setkala jsem se třeba s označením, že to na Kolumbii vypadalo jako ve válečné zóně, to bych určitě neřekla, ale byl to jako robustní zásah. Primární důvod, proč přišli, tak bylo vyklidit vlastně jednu budovu, kterou protestující studenti obsadili. A ta vlastně strategie, kterou newyorská policie zvolila, tak bylo to, že uzavře nejenom jako ten kampus, ale i přilehlé bloky a ulice kolem. Takže vlastně oni vytvořili takový jako obrovský perimetr, za který se nešlo dostat. A tohle to vlastně samozřejmě vyžadovalo jako veliké nasazení jako policistů, takže tam byly tam stovky policistů, jednak těch, kteří tady kontrolovali, aby nikdo neprošel dál, tak pak těch samotných, kteří zasahovali uvnitř na tom kampusu, část z nich byla jako speciální protidemonstrační jednotky, měly jako různé ochranné obleky. Takže si myslím, že tohle to hodně přispělo k tomu, že ten zásah působil jako disproporčně, byl tam velký vizuální rozpor mezi těmi stovkami policistů a desítkami studentů v šátcích, kteří pak byli vlastně zatčeni. Ten samotný zásah uvnitř, tak někdo označil za brutální, já bych to asi nepoužila. Our assignment on that evening was to clear their entire building of anyone who was not supposed to be there. Jakkoliv studenti se na místě stěžovali, že policie nadužívala sílu. SRG cops to come push us in and press us. For literally nothing, we were just standing on the sidewalk protesting, which is our First Amendment right. Vlastně několik dní poté se objevila informace, že tam jeden policista omylem vystřelil, takže to se teď vyšetřuje. Já jsem to sledovala spoza toho uzavřeného perimetru, takže vlastně ne na místě, tam nejdál, co se šlo dostat zvenčí. A tam přišly stovky studentů i lidí žijících kolem, kteří to částečně chtěli sledovat, částečně chtěli jako vyjádřit nesouhlas s tím rozhodnutím tam tu policii pozvat. Vy jste říkala, že byste to nenazvala válečnou zónou, ale já, když jsem se ptal na tu dramatičnost té situace, tak k tomu dodám informaci, že podle televize CNN policisté použili i ohlušující granáty. Tak to přeci ale ukazuje na poměrně velké napětí, které tam muselo panovat. Newyorská policie tam přijela s velikým množstvím techniky také, takže znovu, jak jsem říkala, jako opticky i
asi teda evidentně zvukově, to působilo poměrně dramaticky, ale zároveň ve stejnou dobu probíhal zásah o 20 bloků nahoře nad Kolumbií na City College univerzitě, kde ta policie postupovala, si myslím, jako brutální, pokud chceme použít tohle slovo. A vlastně New York není jediné místo, kde se v Americe zatýká, a řada těch míst, jako například Texas nebo Kalifornie, tak tam ty zásahy byly jako ještě brutálnější. Jaký byl důvod toho zásahu? Proč policie vnikla na ten kampus? Ona byla pozvaná oficiálně. Byla pozvaná prezidentkou Kolumbie, Minou Šafik. Tam vlastně na Kolumbii již víceméně 2 týdny bylo vystaveno vlastně takové stanové městečko na podporu Palestiny. Podobná městečka pak vyrostla i na jiných univerzitách. A poprvé policie byla pozvaná, aby to městečko vyklidila, což byl jako obrovský kontroverzní krok, protože to samotné městečko jako nijak nenarušovalo běžný chod univerzity, jakkoliv jako spousta lidí ho vnímalo jako problematické, k tomu se můžeme dostat, ale ten chod univerzity nebyl narušený. Když to prostě po těch necelých 2 týdnech, tak část protestujících jako obsadila a zabarikádovala jednu budovu a prezidentka se rozhodla tu policii pozvat znovu vlastně, takže ona poslala oficiální dopis, kde mluvila o tom, že jako došlo k eskalaci, že protestující překračují jako hranici, že ty protesty se stávají neúnosnými, protože lákají jako různé lidi zvenčí, včetně jako různých radikálních živlů a tak dále. Včetně třeba i politiku? Zneužili třeba politici ty protesty? No, ty protesty jsou jako obrovsky spolitizované, částečně proto, že obecně univerzity a dění na kampusech je v Americe kontroverzní téma a teď vlastně ještě víc. Tam vlastně v určitém jako tom mezidobí mezi tím prvním policejním zásahem, kdy vlastně policie přišla a vyklidila to stanové městečko a pak zase odešla, načež to stanové městečko vzniklo znovu a mnohem větší než předtím, tak tam vlastně v těch zhruba 2 týdnech mezi tím prvním a druhým zásahem, tak na kampus přišlo jako obrovské množství politiků od republikánského předsedy sněmovny, který samozřejmě přišel a kritizoval, co se tam děje, až po řadu jako lokálních demokratických politiků nebo kongresmenů, kteří jsou samozřejmě rozdělení, takže část z nich prostě přišla podpořit židovské studenty, uspořádali slyšení a potkali se s židovskými studenty, pak uspořádali tiskovku, na které zkritizoval antisemitismus na kampusu. Ve stejný den jste tam měli politiky demokratické, kteří přišli do toho stanového městečka vyjádřit podporu těm propalestinským protestujícím. Takže vlastně tam opravdu byla jako plejáda politiků, kteří tam přišli, zopakovali nějakou svou agendu, své postoje a myslím si, že ta jako opravdu promenáda v některých dnech politiků úplně jako nepřispěla ke sklidnění té situace. Vy jste mluvila o té problematické linii těch protestů a předpokládám, že se to týká těch antisemitských projevů, o kterých mnoho lidí mluví, že tam byli. Já připomenu, že ti protestující rozvinuli banner Intifáda, tedy pojmenování pro povstání v rámci izraelsko-palestinského konfliktu, což Bílý dům okamžitě označil za nenávistný projev. Máme dokázané, kdo se tam antisemitsky projevoval a jak? Já bych ty antisemitské projevy, jak teď na těch 2 největších protestech, tak samozřejmě jako v průběhu roku, protože ty protesty tam probíhají od začátku války v Gaze, tak abych to rozdělala do 2 kategorií. Jedno je jako nějaký jednoznačný antisemitismus, což jsou výroky, na kterých jako není co zkoumat, které padly na těch protestech, padly vlastně ze zkušeností jako jednotlivých židovských studentů, s kterými jsem třeba i mluvila, tak řada z nich něco takového zažila jako v běžném fozovkách provozu na kampusu. To je jako jednoznačný antisemitismus. To jsou ale vlastně takové jako individuální instance nebo případy, které jako nelze bagatelizovat, je to velký problém, ale myslím si, že mnohem spornější je to, co jste zmiňoval vy, a to je taková jako širší kategorie, u které jako nepanuje shoda na tom, jestli je antisemická nebo ne. To jsou ty výroky přesně, kterou jste zmiňoval, třeba o globalizování intifády nebo o svobodné Palestině od řeky až k moři. A tyto výroky část studentů, část profesorů vnímá jako antisemické nebo minimálně jako vysoce problematické, ale ti protestující jim jako mnohdy vnímají jako primárně odkaz na nějaké jako právo sebeurčení Palestinců. A jako velký rozpor máte i mezi profesory, kdy řada profesorů jako neoznačí za problematické. Takže tohle je jádro toho problému, co přesně antisemitismus a co není a kdo jaké výroky myslí a jak s tím případně nakládat a tak dále. Ti studenti, kteří protestovali na kampusu, tak rozvinuli právě tento banner na podporu Palestinců v Gaze. To byl účel té akce. Určitě ano. Celé to stanové městečko mělo spoustu podobných sloganů. A ten primární motiv, proč oni tam
přišli od loňského podzimu, je válka v Gaze. Když vlastně se s nimi bavíte, tak oni, ti protestující první vlastně, co vám zmíní, tak je to, že kritizují vlastně ten způsob, jakým válka probíhá, kritizují tu jako brutalitu, obrovské množství civilních obětí, žen, dětí a tak dále. To je jako by ten hlavní motiv, který táhne ty protesty od začátku. Nicméně postupem času se na to nabaluje samozřejmě témata, jako jak ty protesty probíhají, jak vypadají, s čímž řada těch protestujících je jako nekomfortní, protože oni to vnímají jako odvrácení pozornosti od toho hlavního tématu. A přišli i třeba s nějakými přímo požadavky na vedení univerzity ty studenti? Ano, ono se to trochu měnilo právě v průběhu času, kdy na začátku to hlavní téma přesně byl požadavek příměří v Gaze, což jakkoliv elitní univerzity typu Kolumbie mají velký vliv v Americe pro tu obecnou politickou debatu, tak samozřejmě jako v možnostech vedení těch univerzit není zařídit příměří v Gaze. Takže časem se ty požadavky přesunuly, byly víc jako směřované na to, co je v možnostech těch univerzit a co vlastně dneska hlavně požadují studenti nejenom na Kolumbii, tak vlastně napříč americkými kampusy, kde se protestuje podobně, tak je vlastně požadavek na to, aby se univerzity zbavily jakýchkoliv jako finančních investic a závazků, které mají vůči společnostem, které investují v Izraeli, mají biznis s izraelským státem. Samozřejmě se to týká té války v Gaze, ale je to navázáno na nějaký jako dlouhodobější požadavek. Ten požadavek toho odinvestování nevznikl po začátku tohoto konfliktu v Gaze. Ten je vlastně dlouhodobý a je navázen na tu jako kritiku toho, jakým způsobem Izrael přistupuje k palestinským teritoriím a tak dále. Mimochodem, není to poprvé, ne, co na Kolumbii protestovali studenti, aby univerzita utěla nějaké vazby, investice do některého ze států na podporu jehož části obyvatel, vlastně studenti toho času protestovali. Rok 85, apartheid, Jihoafrická republika. Určitě Kolumbie byla první z Ivy League univerzit, z těch nejprestižnějších univerzit, která v roce 85 odinvestovala v Jihoafrické republice. A tam samozřejmě pak byly protesty v 60. letech proti Vietnamu. A ti protestující to, co dělají, tak explicitně modelují jako na odkazu těch dřívějších protestů. About 500 people joined us at the sundial. We were opposed by about 200 jocks. Tam jsou vizuální podobnosti. To stanové městečko je velmi podobné. A dělají to samozřejmě i s tím vědomím, že dnes Kolumbie je vlastně hrdá na ty protesty z 80. a 60. let. Dnes jsou bráni jako něco, co se dělo jako vyjmenu jako dobré věci. We are very proud to be associated with a legacy of struggle here on Columbia's campus. Proč zrovna Kolumbie? Proč se zrovna letos tedy vyhrotily i ty protesty právě na Kolumbii? Z jakého důvodu to je? Já jsem mimochodem četl a přidám to k té debatě. Wall Street Journal psal o tom, že snad po měsíce měli ty protestující trénovat levicoví aktivisté. Nevím, nakolik tohle rezonovalo třeba v americké společnosti. Jenom čistě poznámkou, oni se samozřejmě nevyhrotili jenom na Kolumbii. Ty policejní zásahy jinde byly mnohem brutálnější a vlastně na některých kampusech došlo i k tomu, že se jako otevřeně střetly ty palestinské a izraelské tábory, což se na Kolumbii nestalo vlastně. Ale samozřejmě máte pravdu v tom, že Kolumbie poutá jako nejvíc té pozornosti. Já si myslím, že to je částečně proto, že Kolumbie jako to místo v sobě má jako veliký symbolismus právě v otázce Izraele a Palestiny. Kolumbie má velkou tradici pro palestinského aktivismu. Desetiletí tady učil možná vůbec jako nejvýznamnější palestinský akademik minulého století Edward Said. A zároveň na druhé straně jako New York je město s největší židovskou komunitou nejenom v Americe, ale v New Yorku žije zhruba milion Židů, což je nejvíc mimo stát Izrael. A celá vlastně jako newyorská intelektuální a kulturní scéna tak byla historicky jako silně formovaná tou židovskou menšinou. V tom městě sídlí redakce i hlavních amerických médií, jako například New York Times, které vlastně poslední týdny víceméně dělají živý přenos z toho, co se děje na Kolumbii. Takže si myslím, že to je mix jako důležitosti Kolumbie, mix důležitosti New Yorku a toho jako kulturního historického symbolismu. Nicméně, a to je dobré, že jste to zmínila, že ty protesty se odehrávají na desítkách škol po Spojených státech. Zapojují se do nich mimochodem i pedagogové? Ano, určitě. Viděli jsme videa, kdy někteří pedagogové ne na Kolumbii byli zatčeni za to, že přišli do těch stanových městeček, nechtěli odejít a tak dále. Na Kolumbii tam největší akce, kterou pedagogové udělali, tak bylo po tom prvním policejním zásahu, kdy vlastně policie přišla a vyklidila to stanové městečko, tak bezprostřední den poté univerzita nařídila veškerou výuku online a ten kampus byl uzavřen. Potom se zase otevřel, ale tehdy byl na den uzavřen a mohli do něj pouze profesoři a studenti, kteří na něm žili, a profesoři uspořádali takový vlastně jako sešli se na hlavním tom kampusovém náměstí a přišli vlastně vyjádřit podporu ať už studentům,
A když už ne studentům, tak minimálně tomu principu, že veškeré jako dění na univerzitě by si měla ta komunita schopná být vyřešit sama a zvát policii, volit silové řešení, je vlastně špatně z toho jejich pohledu. A tam bylo opravdu hodně profesorů. My jsme se bavili o těch požadavcích, které ti protestující mají, jak se k ním Kolumbie postavila. Protože já vím, že jedna z dalších univerzit v té Břečťanové lize, kterou jste už zmiňovala, ty prestižní univerzity ve Spojených státech, Brownova univerzita na Rhode Islandu, tak třeba začala ty divestments řešit. Bude se k tomu scházet, vedení té univerzity budou řešit, zda nemají tedy utnout nějaké vazby investice, které jsou vázané třeba na zbrojení Izraele a podobně, tak jak je to na Kolumbii? Kolumbie toho neudělala. Já bych asi byla překvapená, kdyby to udělala. Tam vlastně probíhala vyjednávání v tom minulém týdne až dvou mezi těmi zástupci některých protestujících. Tam je samozřejmě i problematické to, že ty protesty nemají úplně jako centralizovanou jednu jako hierarchii. Je tam více zapojených organizací, ale někteří z nich vlastně vyjednávali s univerzitou a univerzita jim nabídla něco, univerzita jim nabídla například, že bude investovat v Gaze do vlastně nemocnic, dětské péče, nabídla jim další diskuze o tom tématu, ale vlastně nebyla ochotná jít tak daleko jako například Brown. Ani Brown ale neslíbil vyloženě, že odinvestují. Brown slíbil, že to projednají a že následně o tom budou hlasovat. Nicméně Kolumbie jako proto, jak, pod jakým drobnohledem je, a i proto, že vlastně vůči vedení univerzity jsou tak silná ta obvinění, že neřeší dostatečně silně antisemitismus, tak si myslím, že v okamžiku, kdyby se rozhodla odinvestovat, tak samozřejmě nahraje ještě víc těm kritikům. Tam univerzita nemá moc dobrých řešení aktuálně. Jak silný hlas v tom, jak se k tomu univerzita postaví, může mít třeba americký prezident Joe Biden? Violent protest is not protected. Peaceful protest is. Který říká, Američané mají právo na protest, ne na vytváření chaosu. There's the right to protest, but not the right to cause chaos. No ano, Joe Biden se označuje za celoživotního sionistu a zároveň má před volbami a rozdělenou stranu, takže on se snaží nějakým způsobem mluvit k oběma těma stranám, což si myslím, že vede k tomu, že ani jedna z těch stran není úplně spokojená. Myslím, že Joe Biden nebude mít přímý dopad na to, jak se univerzity rozhodnou. Oni cítí si myslím spíš tlak ze strany kongresu, který částečně financuje univerzity. Ale univerzity jsou bohaté ve Spojených státech, zejména kvůli donorům, ne? A dárcům vlastně soukromým. Oni jsou velmi bohaté, musíme říct, mají svoje investiční fondy, z nichž potom právě investují i do státu, jako je Izrael. Ano, univerzity mají minimální příjmy ze školného, které platí studenti. Kolumbie má příjmy, jak jste říkala, z donorů, z investic, z toho, že provozuje nemocnici, jsou vlastně jako obrovské korporace. Dnes. To jsou miliardy dolarů. Jsou miliardy, ano, desítky, nižší desítky. Ve Spojených státech teď, Barbaro, ty zatýkací akce nadále pokračují. Já vím, že se bavíme o událostech na Kolumbii, které se staly minulý týden, ale teď naposledy na University of Virginia, na Uměleckém institutu v Chicagu a tak dále. Prostě ty zatýkací akce u těch protestů pokračují. Velké střety byly třeba na Kalifornské univerzitě v Los Angeles a tak dále. Kolik lidí už dohromady, zda jsou ty statistiky k dispozici, už skončilo na policii? Myslím, že to je přes 2000 studentů. To je hodně. Napříč, ano. Napříč celou zemí je to zhruba 40, něco přes 40 kampusů, kde se zatýkalo. No a co bude dál? Co s těmi studenty bude? Hrozí jim třeba podmínečné vyloučení? Ano, třeba na Kolumbii, tak ti studenti, kteří byli zatčeni policií, tak dostali suspensions, podmínečná vyloučení. A Kolumbie, myslím, informovala o tom, že ti, kteří byli zadrženi vyloženě v té obsazené budově, takže budou vyloučeni. Nicméně tady jako nepanuje úplná jako transparentnost na tom, co přesně se s těmi studenty děje. Nepanuje ani úplně transparentnost v tom, kteří studenti obdrželi ty suspensions. Já vím o studentech, kteří je dostali třeba omylem, kteří vlastně v tom starém městečku nebyli. Ale v okamžiku, kdy dostanete, když jste vyloučen, tak jste vyloučen, a když dostanete to podmínečné vyloučení, tak vlastně nemáte přístup na kampus, nemáte přístup na ubytování, pokud žijete na kampusu ke stravování, nemůžete se účastnit přednášek. A pokud ta suspension nebude vlastně zrušena do konce semestru, tak vlastně nemáte šanci, jak ten semestr ukončit, a fakticky jste zaplatil nějakých 30 tisíc dolarů jako za nic. Na Kolumbii se prý podepisuje taky petice za bojkot všech univerzitních akcí. Co je na tom pravdy? A máte pocit, že se chystá nebo že se schyluje k nějakému dalšímu velkému protestu, k obsazení třeba zase částí univerzity? To si myslím, že není možné teď, protože ten hlavní kampus je uzavřený všem, kdo tam bezprostředně nebydlí, a profesorům. Hlavní téma je, co se stane na promoci, která má proběhnout v půlce května. Nicméně pořád není jisté, jestli ta promoce skutečně proběhne, protože panují obavy i mezi některými studenty, s kterými jsem mluvila, nejenom jako o to, že by tam byly protesty, že by došlo k narušení, ale i o vlastně jako obecnou bezpečnost, k tomu, že vlastně
Kolumbie je už dneska takový magnet, že by mohlo dojít vlastně k něčemu horšímu než jenom protesty. Toho se bojí někteří studenti. K tomu tedy nutné dodat, že Kolumbie už oznámila zrušení té velké hlavní promoce, ponechala jen menší ceremonie. Dění na nich budeme sledovat, stejně jako Barbora Chaloupková. Moc díky za to, že jsme o tom teď mohli společně mluvit. Díky, nashledanou. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes o demonstracích na amerických univerzitách na podporu Palestinců. Bavili jsme se o tom s Barborou Chaloupkovou, novinářkou týdeníku Respekt, která teď studuje na Kolumbijské univerzitě na Manhattanu a která je současně spoluautorkou podcastu Americká krása. Pevně doufám, že nás už odebíráte v podcastových aplikacích a na své oblíbené platformě, přes kterou posloucháte audio. Doporučím naši rozhlasovou, jmenuje se Můj rozhlas. Naslyšenou ve čtvrtek.